No, osunę sam. Kamo jedna! Dobrý, buď umírám nebo vyhrávám, neznám nic mezi. Kdo umíráš? Violete! Au. Aha, on tady fakt je volat, píci. Ha? Ah, oh, kamo, co? Kreklej. Tu mám na úzkom, nebo co? Ne. Zabijte toho mího, ale mě to mojí mrtvolu, kámo. Najděte ty týpky, ať se narstne. Já čekám na prefire tu. Já jsem tam chounu. Oba u mě. Jo. A jsi mi hlali to do držky. Kámo. Já jsem dead. Jedna leader, mám to! Jak ho tam do držky zase. Dead. Jak tam zase hlali do držky toho týpka. Ježi, já jsem god. Boxly. 33. A 100. Bad 0. 22. Nice. To mě zabil, kam topko zabil! Ty pičo, kámo, co jsem vám zesral. Označil. Nic si neoznačil. No. To vidíš, vole. Jo, už nevidím. What? Jak to nevidím? No. Ježíš do píče, já to se tu snajdu. No, dodrží tu stěnu. Ne? Jednou meditovat. Kamo. Na to mi stůl. Na stůl, ježiš. Já jsem našel zlatý. U mě, u mě boxu! U mě! Dead! Nice, man! Ještě sirena, zabili jste sirenu? Nevím, nikdo mě vběl do držky asi, jo? Jo, to to triá, hele. Čtyři já. Pět já. Ty kokot. Kamo topka, ty jsi docela magor, jakoby, ale. Ne, já co bylo. Kam to prostě tam půl sám, jakoby. Já však je zabiju. Já však jo. Vaj! Tam řeším, že bá, když mu dám stovku, vole. Tak tam vědě, když nekoluješ, vole. Já nevím, kde je ta kokot, vole. Taky ne, vole. Tady je, u mě. No tak to ne, ale. Ježiš, mám jedno. Ne. Dead. Na hit, dead. Dobre, dneska celkem vyžírací plus banda, ty píče. Tak oba jsem zjebal, no. Do. Expanduj, když tak. Na sto, ty chcete, echo. Jsem tu. Váhle, no. Na nás! Ah, ty pičo, kamo! Pomoc, tady. Pomoc, headshot snipe. Stojí na místě prostě. Ne, nestojí, já mám mistra bioko. A našel jsem si skulinku. Au! A on letí? A to můžeš nekam jeho. Kamo. Kamo, vy jste zasraný kurve, ty píčo. On dipuje, pedu. Má to na pet. Kamo, kam jde, mimo že... No tak na toho skoro keře ho najdu hledat, vole. Halo. Mě obskočí píčo z někama. Crackle. King, just king, pedu. No tak když jsem marcel tam půjdeval, by to bomba. Topka chillin. Tak jsem na tebou.
Hele. Nějaká blumpa. Nevím, kdy tam nechali jedna týzdě z piče. Jo, Krenku 90, no. Já pan kopu, pojď dolů. Jo, mám, čluvi. Máš, ani. No dolů nekam, ne, tady se prostě boxnou. Ja, on se zakopí zase. Ne, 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 ne. No, to je extrém, kámo. Tam myslím, že ten týpek, co má tu spíčenou korunku, to má nějak ty. Ah! Možná boxvaj? Je hlas! Kde je? Nevím. Co se děje? Shake mě, plus. Tady je. Tady. Bacha, kanistr. Pro tohle nešakru, vole, to je prostě ztráta času, akrát. Jak ztráta času, co meleš? Proč jdeš jak bot? Včas jsem se učil tebe, jak jsem si. Ten co říkal lendí má málo, ten co říkal lendí má white, ve předu. Terej, ten ve předu úplně. White, 24, nice. A to čas. A ještě někdo. Podle mě plave jeden možná. Tu dvě jsou. Koko, kam jsem půjdel? No i v tom, v keři někdo spadnul ze stromu. A jo. To je sirena, to je WK God, vole. No, tu letí, zase letí zleva, zleva, zleva. Au, já jsem dostal, já jsem dostal. Ale, zleva, pod stromem. Já vidím. Já jsem za ně. Vyla teď je lež? Jo. Ty jsi si tady dlehy, dostal 120, vole, u mě týpek. Jo, sejlo. Mě pušel do boxu tak trochu. A pár se druhý měl spasy. Měli stavět. Killuju se. Toko je big a... Vyla teď nemůžu. Kilo to je? Dostal jsem shit tam. Nějaký močky pojebany. Pane? Dere. Mám kartu, kde? Ne ta karta. Aha. To už nerasa tam nikde. Ale to je duo a solo, nejspíš. Jo. Já jdu dolů topka úplně. Jo, pokřujte, jenom je trpněte, vole. Topko, běž do píči s tama. Já jsem přejel, ale nahoru, chápeš? Jo, Topko, ty jsi šel, jo? To jo, no, ty Topko, ty jsi odhoven, vole, možná tak. Jak mám zabít toho posledního dabilky Kindra. To jsem řekl. Počkej, kolik máš vodu? On už má čempa. Ne. To vyhraju. Jo, už jsem nemáš. Já si najdu to solo a budu s ním týmovat. Ty to máš za luty, kokota, ty pičo. Tak to ještě nemá. Kamo, prosím, já mu musím dát hlavu. Počkej, oni jsou spolu tady ti dva. Jo. Tak kde je to solo, vole? Au, no, kamo, ježiš, to je brain dead kokot. Kamo, imagine. Nevidím ho. Je to solo, ty kokote, vole mrdlej. Ty jsi úplně moc sraček. Kamo, čím, kde je to solo? To solo je někde ve světy, šepe. Oh my god. No. Tak nic, chtěl jsem dát biggest cheaton. Kamo, to solo, ty pičo. Oh my god. To je tvoje booster, to je tvoje, to je tvoje. Oh my god. Ne. Kam co děláš, kam co tam bylo? No myslí ho. A díky solo. Dobrý, jedna vena, vena. Astra Spero Gral, ty vole. Počkej, Astra Spero Gral. Počkej, já jdu teď Google rychle. Kam potřebuji dát ještě jeden headshot snipe. Ne. Oni mě budou týmovat. Jo, pusta, je to Češko, je to Češko, dělej, kamo, ty šatka. Kamo, Češko! To je on! Oh my god! Na strome. A, tak není, na strome. Ježiš, Péro, kráš od posrače. Kamo, co jsem rád zahal tam tomu? Jeho teammate, aby to mě savelo tuhle hru. Ale nevím, jestli to vyhrál, tohle je docela Bčko, vole. Halo. A co znamená Bčko? Nevím, to si domyslej. Bouč. Vouč. Ježiš, on fakt jsme dává airdrop. Tak to pet, halo, nej ho. Nemo se nedovolím zítet. Kecám K.
parkingu asi přebiju. Dává se pika, dává se pika, dává se pika. Jo, jo, jo. Kokote, ještě jeden fake on me. Víš, že má tu bazooka. Yeah. Ne, moc matra, ne, moc matra. Kamu, co melete vy žumpy, držte píču. Kamu, ale můžeš se trefit, pros? Ten by měl být dead prostě. Čím jich hraje, ne? Tak to je jako ta, na týpek je extrém docela, no. Ten jako ten vinu chce moc, kámo. Jako, já nevím, jak ho mám fightit, ale mu musím skočit do držky, když má tu bazuku. No scope, ašala, inšala. Prosím, ať mu dám 200 nějak. Ježiši, kámo! Máš 13 buildů. Ten mi sám matra. Já vím no, ale co mám prostě dělat, kámo, proti mu zmatlo. Ani nepušnout. Já vím, ale co mám dělat! Kámo, čuvě, hraje ten pojebanej píču ze sranej. Kámo, ty jsi nejvíc dog shit. Kámo, jak mám rád s těma dvoma kokotama, co mám hovna, kámo. Kámo, ale reálně ty prostě myslíš pěčotu, ty kokote. Kámo, já myslím pěčotu a tu jsi dávno den, jak jsi slabej. Já zase je. Samozřejmě, no asi jo, no, jako. Dobrý, on čempa, podle mi dick.